A nyní dovolte, abych pozval naše první hosty, kterými jsou Lucie Bílá a Jan Bendik. Já se hrozně rád líbám s herečkama, no, zpěvačkama, ale jsem takový zcovidovaný ještě. Kdy v době covidu to bylo zakázané, tak se to nemohlo, že jo, tak pojďme si to teď mám takhle, tak to teďko, no tak do podzima se ještě párkrát líbnem, pak uvidíme. Ale tak prosím vás, Lucie a Jane, tak vy jste, oni jsou z toho všichni takový jako rozrušený, ale možná spíš tím, že ta písnička má úspěch. Jste udělali spolu písničku a já jsem si říkal, no a tak proč by neudělali spolu písničku. Ale myslím si, že asi víc překvapilo ty, co se tím tak vzrušili, že se jim líbí ta písnička, ne? To nebyla otázka, že ne? Ne, to jsem tak, to je taková řečnická otázka. Ano. Takhle, jestli máte problém s rozpoznáváním otázek, můžu ten otazník zvýraznit. Takže... Já to řeknu ještě jednou s pořádným otazníkem. A myslím si, že to je spíš tím, že se jim ta písnička líbí, ne? Ano. No ale tak to bylo z vaší iniciativy, protože představa, že přijde nějaký Bendik a řekne Lucie, pojď si zaspívat, to by asi nešlo, že jo? Tak to byla vaše iniciativa. Co vás tak zaujalo, jak zpívá, nebo jak vypadá, nebo oboje? Je to zase otázka. Jo. Já děkuji, že jste upozornil. Vlastně náš příběh je takový slavičí. Takhle jsem na Slavíka, tak seděla v té první řadě tam a dívala jsem se na jeviště, kde pobíhalo spoustu lidí. A jeden tam byl nepřehlednutelný. Mm-hmm. Já se omlouvám, nezaregistrovala tolik, jak na té scéně, kdy z něho šla tak nádherná energie a něco tak laskavého a hodného a navíc talentovaného, jako kdyby tam nikdo jiný nebyl. Čekajte, Lucie, tohle mě ale trošku rozrušilo. Ne, vy jste tam nebyl. Ne, já bych se jsem se úplně lechla, jestli jsem něco... Kdybych tam byl, tak o něm nevíte do dneška, ale... No, a já ne, jsem si řekla... Ne, ale vy jak cítíte takhle tu energii, tu laskavou a dobro? Já taky cítím někdy energii, ale někdy nevím jakou. Ale stalo se vám, že jste se spletla? To víte, že jo. Jo, to no, mě uklidnilo. Ale už jsem velká holka. A já jsem věděla, že ten člověk stojí za to, aby ho ukázala těm svým lidem, těm svým fandům. Ano. A pak jsme se potkali na chodbě a tam se mi potvrdilo, že opravdu ta laskavost nebyla hraná, ale že je opravdová. A tak jsem mu prostě jenom řekla, pojďme, zaspíváme si. No a dál už tam jako jste si to řekli? Ano, to je, a hned ano. Tam jste si jako zaspívali někde? Ne. Tam jsem prostě oznámila svůj plán. No, Honzik na to nějak zareagoval, myslím si, že mi moc nevěřil. Tak Honzik byl odvázaný, ne? Moc nevěřil a druhý den jsem mu poslala písničku a bylo to. No, tak vy jste byl šťastný, ne? Vy jste mu poslala druhý den písničku? Ono to bylo opravdu rychlý, já myslel, že... Jinak dobrý večer. Ono jste zdravil už, že jste tady stál. No, ale tak neřekl jsem dobrý večer, tak... šlo to strašně rychle. Já jsem myslel, že to řekla jako jen tak. Jako no počkejte, pozor. To když... Ona opravdu druhý den normálně jsme si napsali. No to vypadá, že Lucie měla připravenou písničku. Říkala si, potřebovala bych na to nějakého mladého zpěváka, teď Hergot koho. Pak sedí na Slavíku a říká si, třeba ten Bendik by mohl být dobrý. Nebylo to připravený? Ne. Je pravda, že písnička jako... Už byla. Ona byla. My jsme tak zvažovali jako s producentem Daliborem Cedlinským, s kým by jsem si měla zaspívat. A mě to bylo okamžitě jasný. Jsem říkala, ten a jiný neexistuje. A měla jste to ještě někdy jindy v životě tohle? Jako, že jste někoho viděla a hned vám bylo jasný, co s ním bude dál? Jo. A s kým? Tak třeba s otcem svého syna. Opravdu? Ten den, když jsem ho viděla, tak jsem přestala kouřit ten den. Ale já měl tohle s mnoha ženama, dodnes o tom nevědí. Tak... A měla jsem to teda ona. S chodou okolností. Měla jsem to teda i se svým současným partnerem a to jsem ho viděla zezadu. A tam byste nějak pořád permanentně šťastný, ne? Už 7 let, no. My jsme vám přesli dárky. Aby jsme jako to nezakecali. Počkejte. Není pro vás, to je pro Ivanku, to jsou nějaké moje novinky z mý sbírky. Jste říkala? To je...
Jsme vám přinesli dárky, ale vlastně jsem šerpa, který to odnesl. Ne, já mám samozřejmě i pro vás a nebudu se samozřejmě žinírovat, to vytáhnout, tohle... odkaď mám. Tady jsem vám ještě udělala šerpa. Vypadá, že jste si to vzala z krku. Ne, to jsem si vzala u voděnut. Ale to je speciální, protože včera takovýhle podobnej, nebo vlastně skoro stejnej, dostal a ze stejného místa Petr Janda ke svým 80. A úplně ze stejného místa jsem ho dávala i Karlovi Gottovi. Čili vy tam máte takovýhle. Nějakou kapsu našitou? Já tam, ano, já tam mám takový místečko. Kam mi nikdo nechodí. Tak děkuju, nebo no, já se selek, že jste si sundala řetíze, který nosíte. Ne, tak děkuju. Ten jsem udělala tady u vás, když jsem čekala na výstup. Ale vy to děláte přece, že jo? I tam jsou právě jako šperky pro Ivanku. A to je Ivanky, tak to já nemůžu odbírat, to odevřu právě až tam, potom. Tam je i dopis. Ne. Ne, to je pro ní. Tak dobře, tak děkuju moc. Já pro vás mám teda taky jednu speciální věc. No. Já jsem se dva dny zpátky vrátil z Londýna a byl jsem tam ve studiích, kde se natáčel Harry Potter. Já pro vás tady mám Bertíkovo lentilky tisíckrát jinak. Prosím vás, děkuju vám. A jsou tam příchodě, který chutná jako jahody, citron. Ale pak tam jako... jsou i smradlavý ponožky, zvratky a šušně z nosu, takže u těch šušňů z nosu si můžete zazpomínat trošku na dětství. Je to jedný, jo. Je to jedný. Chcete to nechutnejte, nechutnejte toto, no, opravdu nevíte. No dnes osunám nabídnu, jako. Ale nedržte se barvama, třeba tam jsou červená a je tam červená, která vypadá jako nebudu, jahodka, ale může chutnat právě jako ta smradlavá ponožka. Je vidět, že vy se v tom vyznáte. To jo. Já ne tolik, tak proto to taky odevřu před váma. Čili... Chcete pomoct? A jak poznáte, že jsou tam nudle z nosu? No to poznáte podle chutě. Až puse, když to podle chutě. Tak schválně. No, černý asi nebudou, ne? To bude spíš černý kašel. No, nedržte se barvama. Ne. Mm-mm. No dobře, tak jako... A každý má jinou chuť podle barev. Tak... Já být vám... Já nechci. Kam to pak vyplivnu, když to bude? To nevyplivnu. Tady nebudeme plivnout. Co máš? Je, prosím, já neděkuju, neděkuju. Proč ne? Ne, já nebudu. Já si dám. Co máš? To je modernostný. Jakou barvu? Já nevím, myslím, že nějaká... A svůj, to je hnus. Promiň, si vyšla. Co máte vy? Já mám modrý. A? Je to jako, když se sype dřevo. Ještě zkuste jiný, ještě zkuste. To je nějaká podlaha asi, nebo co? Ježišma. A zase mě přijde škoda to vyplivnout, když jste to vezl z Londýna. Někdy si nechutnali některé věci a dneska už jsem si zvykl, tak... A nebyl, tenhle nebyl vyvedený, jako no. Tenhle má takovou nudloidní barvu. Tak schválně, třeba to budou ty dokonce... smradlavý ponožky. Nebo z... No ponožky Lidky. To nebudou. Lidky. Ale možná tohle byly nějaký termoponožky, co jsem... Tohle. Tohle a... Zlatý svatý Krištof, co? To prodávají za presečinu, ale... Ale můžete tam mezi nima najít právě i tu jahudku. Ne, tohle byla ponožka, ale nemocnýho. Fuj, tady byl. Jo, jo. A těch je tam nejvíc. No tak děkuju moc, no, já vůbec, za popol. Já vůbec jsem si to dala, ještě jdu zpívat, tak doufám, že se tam pak neto. No, prosím vás, já jsem koukal, vy jste byl s vaším partnerem v té výměně manželek, že jo? Tam teď vůbec chodí takhle páry, jsem si všimnul, mužský páry, že jo, vlastně. Není to trošku, já jsem si říkal, že jsme tam mohli s Ivankou taky. No.
jako Jeničku. Už tam všichni byli, jenom my tam nebyli. My jsme z rádiu tu nabídku dostali. Dostali, jo. A já jsem se dlouho tak nezasmála. Já měla jít na Moravu a nějaká Nanda by šla k nám do Otvovice. No. Ani náhodou. Ne, ani náhodou, ale. Nám to nikdo nenabít, ale my bychom se mohli ozvat, že už jako si myslíme, že taky dozrál čas na to, aby jsme tam šli. Ale to, proto se na to takhle vyptávám těch, co s tím mají zkušenosti, jako tady tak byl už Honza kolega. S Lukášem jsou stateční, ale... A to oni vám vyberou ty dvojice, tu druhou? No, my jsme vůbec o ničem nevěděli, do jaký rodiny jdeme a teď já, když to ne, to abych do toho chtěl trošku to... mluvit. Tak. No, já jsem fakt nevěděl, fakt ne. No ne, že bych někam zahučel do nějaký hrůzy, ale tam budu. Já jsem si dokonce koupil i holinky s sebou, protože jsem nevěděl, jestli jdu do na nějakou farmu, že jo. Jo, jestli to je venkov, nebo no. Město, nebo tak. Ale zvládnou to geniálně. Jo. Ale byla skvělá ta rodina teda. Tam, co jste byl? Jste tam mohl zůstat. Zas nepřehánějte. Ne, to já samozřejmě, on, můj partner vlastně říká, že by si to klidně zopáknul. Já už bych si to teda nezopakoval, i když jsem teda furt v kontaktu s tou rodinou. Ale byl to teda skvělý zážitek. A hlavně no, to mě to posunulo v tom, že jsem si uvědomil, že chci určitě dítě a chci ho vychovávat, aby z něho vyrostlo něco fajnovýho. Takže na to no, chtít hrozně. Můžete, ono pak dítě se vyvíjí samo. Já s tím mám nějaký zkušenosti. Tak když vyrůstá v domě plným lásky, tak to prostě... může všechno být takhle. Oni tam taky hrajou roli geny. No. To je pravda. No, ty výchově udělají takhle uhni a... No, ale tak samozřejmě ten úmysl dobrý přináší určitě nějaký pozitiv. A nečekejte za zázraky, jako jo. Víte, to... tomu patří, to je originální bytost, takže ona se vyvíjí zcela jedinečně, abyste pak nebyl... Když vy máte povedený děti. Jo, výborný, no. Tam zase jsem jenom já, ten špatný. A to já ještě, že jo, ty děti mám vlastně jako součástí studijní práce, to už jsem tady říkal, vliv matky na kvalitu dítěte. No nicméně, my jsme se dohodli, že teda písničku si dáme na konci. Mm-hmm. A ještě se nás zeptáte, co... Chystáme společně třeba koncertně, že jo? To jsem se neptal, ale teď jsem si říkal, proč bych se ptal na koncerty. Když vám to řeknu sama, takže my spolu budeme... Když to chcete já jsem čekal, že to tam nakousneš. Ne, já musím, protože my máme spolu vánoční turné společně. No, takže vy budete mít vánoční turné. Ano, já se to na to právě těším. Ale to jste měla říct na začátku. Proč? Nepřeháníte to trošku? A co? Že jste pořád s Bendigem? Bendikem. Bendigem? Mám říkat Bendik? A proč ne Bendik? Už jsem vám to jedno vysvětloval, už jsem tady byl jedno. Já vím, že jste tu byl a sám říkal Bendik i tenkrát. Tak mi říkejte Bendik. Vy můžete. Budete jako přezdívka. Jo. Budete jako přezdívka. Vy můžete. Počkejte, ona chtěla říct přelet zájezdu nebo vystoupení. Tak. Lucie, řekněte to, my to možná vystřihneme, ale řekněte to. Už jsem to řekla. Že máte ten vánoční. Ano, těšíme se na turné vánoční. Jo, turné. To je nějakých 25 společných koncertů. Ježiš, už jsem utahaný. Krásný. A já taky už. Ale naopak nás to baví, no. Nás ne, to já baví. To chápu, že vás to baví, no, ale 25, to je no, hodně, ne? Není, já jsem zvyklá tak na 200 ročně, teda když je dobrá doba. Teď je to trošku složitější, no, takže to je vzácnost. No, tak 200 ročně udělám. Ale jako být najvyšší, to je odměna, teď to zvlášť. Je, to o tom, no, ale když je to takhle hodně, tak pak už je to teda nápor. Vůbec, to mě neznáte. Mě, když něco baví, tak... Já vás trošku znám. Hmm? Já si taky teda zpropáknu jednu věcičku. Pojď. Velký koncert, jako je největší v mý kariéře, a to bude ve Foru Karlín, kam vás mimochodem moc rád pozvu. Aha. 3. září ve Foru Karlín, tady v Praze, lístky už jsou v prodeji. Takže... My tohle všechno vyndáváme většinou. Já vím, ale tak... Samozřejmě vás se ženou, s vaší ženou můžete dorazit. Dejte to tam. No nicméně, ono je to krásný, takovýhle spojení. Je krásný, že se vám to daří, ta písnička se líbí, tak se těšíme, jak si ji tady taky na konci poslechneme. Taky jo. Děkujeme. A budeme vám držet palce. Lucie Bílá, Jan Bendik. Thank you.